Zdar, sledí tady Wolf a já vás vítám u čtvrtýho dílu z Call of Duty 2. V minulém díle jsme se už dostali do El Alameinu, začali jsme britskou kampaň a my v ní jdeme dnes pokračovat. Takže El Alamein, Egypt, 54 stupňů Fahrenheita. Češtinu tu mám, ale tyhle ty deníčky přeložený nejsou a strašně škrábou, takže než bych to přelouskal, to si to přelouskejte sami. Jdem na to! Udržení linie, severní Egypt. OK, 60 km jižně od El Alamein. Výborně, a jedeme tady tím pásáčkem. On má Bren. Tyjo, tady budou lítat štuky. Přeď to, přeď ho. Jo, ale až pozdějiš, dobrá, tak teď kon... Bezva, takže teďkon máme ubránit jižní stranu města. To se nedá rozbít, škoda. Hakl! Banda z kopčáků. Ne, padle, to jsou naši? Nejsou, mají jiný helmy. Není vás tam nějak moc? Aha. Tohle jsem si měl všipnout dřív. Ty varo, kolik jich je tam vzadu? Zkusíme to trošku rozprášit. A jo, trošku to padá. Ten hackl, to kdybych se dostal... Jo, hele, možná jsem zabil řidiče. Nezabil? Ale takhle bych to mohl vystřelit zadem. Co vy tamhle, hele? Vůbec nic nevidím přes ten prach, ale budu to tam někam šít. Dobře, ubraň západní stranu. Tohle bychom ubránili, takže se přesuneme na další. Další hakl. Hele, můžu použít tohle? A to víš, že můžu. To víš, že můžu. Kde pak máte toho hakla? Artina, pojď. No to chvilku trvá, než nabije, ale... Užijte si. Čekaj, já bych chtěl smutat toho hakla. Tak. Dobře, toho jen tak asi netrefím. Dobrý, já oni to byl se z téhle strany, jo. Jeho západ. Dobře. Tohle spíš vesničku, ne, než město, tyjo. Oni jdou tamhle odsaď. Počkej, tady není žádný těžký, ale... Jo, moment, no to půjde. To jsem se netrefil, tak trošku. Čau chlapi, tyjo, tam ve vás je. Pojď. No, tady má cenu. Další stranu, ty vado, tady se naběháme. Tady se ale naběháme. Captain Price, co vy tady zavolete v prostředku? My to tady musíme za vás odmakat. Hele, pust mě k tomu, ty to ani nedržíš. Ty jo, uhni aspoň. K zemi, ty hňupé. Nebo já sebe neručím. Ty hovado, uhni. Nebo si aspoň lehni, no děkuju, je vůl. Jak to tam vypadá? Vůbec nic nevidím. Ale slyším hakla zase. Jsou tady kucí. Nic nevidím. Máte tam trošku kouře. Já ho slyším, ale nevidím. Bych potřeboval Panzerfausta. Tak jo. Ten ujel. Aspoň střílej, nebo mě k tomu pust. Tak jo, tady to trošičku vykosíme. Cíl splněn, jo, oni zdrhaj. Tak
Jsem doběhli, Parker. Potřebujeme... OK. Já budu spotovat targety. Velkou zbraň, pro velkou zbraň. To znamená, že já si vezmu dalekohled a budu označovat a hlásit místo, kam chci, aby to spadlo. Tak jo, co mám použít? Čekej, F-kem, jo? A sakra. Tak to nebylo dobrý. Chyba. Tak co, bude střelit tamhle? Tamhle? Jo, oni se hejbou zrovna. On není moc chytrý, ani dobrý. Tamhle ten stojí, dělej. Koukej makat, ať ho trefěj. Ty, už to tam letí. A rychle sem. Dobrý, ten je zničený. A tenhle ten bude hned následovat. Už to tam letí. Jo, dostalý. Ještě dva z jihu. Počkej, jich je tamhle. South, utio. Zbývají dva. Dělej, hoď to na toho hakla. Ne, on ujel. A tamhle máme dalšího schovaného. Pojď, šij to tamhle. Jsou tam dva. Dělej, hoď to tam, než mi ty svině ujedou. A už to tam letí. Výborně, dva jednou ranou. Jeho západní stranu. Southwest, to je tady. Ubraň severní stranu. North, tak jo, ukažte se. Je tam jeden. A moje hakl, ten ujede, sviňák. Uhni mi, já potřebuji vidět. Ten co ještě hejbe, tamhle, hele. Ten stojí. Už to tam letí, au. Dostalý. Tak pojď ještě tamhle. A vydrž mi tam tu chvilku. Tak pojď, a už to tam letí. A stihni to. Tyjo, mi ujel. Tak znova, kousek vedle. Pojď, a už to tam taky letí. A tref to. Dobrá, severní... Zbývá jeden, on tam ještě jeden. Tamhle ho máte. Ne, že mi ujedeš ty zmetku. Potřebuju tě dostat. Jsou PZ3. Zbývá nula, hele, máme to hotovo. A nemáme hotovo, ještě tamhle koukám. Ne, prdlajs. To jsou naši. Crusadery. Kdo to označuje, jo? Tady PZ3, tu mi neoznačí, že to je... Ale Crusadery mi to označí. Ve World of Tanks jsem s Crusaderem jezdil a... docela dobrý. Na to, že to je lehký tank. Tak se s ním hrál dobře. Jo a teďkom bychom se na Crusaderu měli svíst, pokud si pamatuju dobře. Ne, že bychom ho řídili, ale jenom se na něm svezem. No, uvidíme v další misi. El Alamein, pořád Egypt, 50 stupňů Fahrenheita. November, listopad, 42. Operace přetížení. Severní Egypt, 3. listopadu, 1942. Postup k linii u El Alameinu. Ne. Tak se svezeme jindy, teď budeme pokračovat, postupovat za nima. Asistuj britským obrněncům v promení linie. Dobrá. Tyjo, tohle je pěkné, to je pěkné.
Já mám snipera. Nebo spíš optiku jsem dostal. Ne, to nemá cenu. Dobře, jdu tunelem. Granáta, nestřelejte po mně, hovada! Nelestám. To je, furt někoho peskujete. Au. Tak, tady už nikdo není, bez vám. Ale oni budou tady venku. Jak to na mě může kosit tady? A oni už jedou ze spoda, kuci. OK. Aha, ono jich je pár tam naproti. Dva jednou ranou, proč ne? A dělostřelectvo, pojď sem, ukaž se mi. Ten to dostal do nohou. Předsazení. Au, odkaď? A nic nevidím. Ale nám zničili tank. Tady se můžu krejt, jo. Ach jo, nic nevidím, hele. Není vám to blbý? Nic nevidím. Jo, teď se budem krejt, jo. Dobře, já se mezi tím nabiju. OK, pozor na minový pole. No, tak proč tam ten tank jede, ale? Pozor na minový pole, já vím. Ačkej, já mám i tam. A tady je. Jsou naši. Dobrý, já se dostanu do toho zákopu a pak už to půjde, hele. Jeden dole. Jo, zase jdeme tunelem, jo. Teď zdechli oba. Tak jo, jsme tu dobře nebo nejsme tu dobře? Jak pro koho asi, co? Myslím, že tady ještě nemá mít. Nebo jo? Zneškodní obsluhu kanónu. Zbývá 5. Dobře, tak já se jdu vrátit. Prajzi, proč lezeš za mnou, když lezu blbě? Jo, tady jsou miny. Jedna obsluha kanónu by byla zničena. A bejím furt. On neumí běhat. Mina! Cvakla tam. Já vím, že to bylo minový pole, ale... Předtím jsem ho dostal na jednu ránu. Nestřílejte po mně. Zneškodní obsluhu kanónu. Se snažím. Vidím tě tam. Ale tam už nikdo není. Dobře, tak to pravděpodobně bude muset projít tudy. Vrchem. Jenže tady nikdo není nahoře. Byl dost na blbým místě, chlapče. Počkej. Tady je taky minový pole? Nebo není? Ale asi je, koukám. Jak se mám dostat na druhou stranu, sakra? Tamhle nikdo není. Jo, tady! Aha, já jsem slepej. Já se taky nepamatuju. Byl pěkně nepřesnej, tyjo, když mě netrefí ani z 20,5 metru, tyjo. Vidím. Čau, chlapče.
Let's go! A tady jenom odpočívárna. A je nic. Tunel. Bych si počkal, až sem přijdou, tak jsem je mohl zkosit tím MGčkem, ale to je jedno. Dobrý, hele, jsme zpátky. Zlato, jsme tu. Uhni. Dobrý, jedna obsluha zneškodněna. Jdeme dál. Ty hajzle jeden. Dobrá, jdeme do dalšího bunkru. Tady nikdo není, tady nikdo není, tady nikdo není. A ti zkontroluji podvozek. Tebe taky, máš to dobrý. Jsou naši, co tady děláš nahoře? Se nebojíš min? Hele, to je Sherman. Tohle Crusader. Co blbý? Tam vůbec si nevšimli, že by tady něco cinklo, tyjo, vůbec. Tak jako pro mě to bylo jednodušší, hele, lékárna. Mini. Jeden kanon, jeden granát, všichni mrtví, to je docela dobrá bilance. Follow me a všichni musí za mnou. No follow you, I follow myself. Ježiši Maria, ty vole. Jsem zabil vlastního. OK. Tam nikoho nevidím. Já použiju jako tank jako krytí, dobrý nápad. Nikoho nevidím. Dobře, jdeme do smouku. Dobře, budu se tak kryt, abych viděl furt ten tank aspoň, protože jau. Super, tank nevidím. Mini, kudy kam teď, ty vado, šutr. Dobrá. Tady máme dalšího Crusadera. Kam jedeš? Ty blbé. Tak se za tebe nemůžu krejt, ale. Ještě málem přejedeš. Jdeme, jdeme, jdeme. Já se nemohl střelit do těch min dřív. Dobrý, tady už skočíme do zákopu. Dobře, klídek, klídek, uhněte mi. Já to tady jdu zrušit všechno. Nejde, jdeme sem. Ne. Jo, ale vnitřkem. Počkej. To mají trošku zničený už. Ještě dva flaky, jo. Tady nic není, jo? OK, chápu, takže musíme na druhou stranu. Jdeme na to. Sebral si náboje do ručního ruční granát. Počkej, co pak máme tady? Jenom hnízdečko. Tam nikdo není, ty vado. Koho máme teda, jak to máme obsadit, když tam nikdo není? Granáta! Na zem! Ježiši! Pryč! Takhle blízko granáta udržky jsem ještě neměl. Tady nikdo není. Zbývá jedno stanoviště flaku. Se nedá otevřít. Tak. Uhněte, blbci. Mě ten granát hodil zpátky, tyjo. Jste fakt dobrý. To jste si všimli brzo, že vám tam umírají lidi, tyjo. Tak. Tady máme našeho tančíka. Vyčistit kasárna? Ano, pane, už se na tom pracuje.
Takže jdeme zpátky a tady vlezeme dovnitř. Uhni, tam už nemáš co dělat. Captain Price, I'm here. Otvírej. Jo, bomba zase, super. Nikoho nevidím. Já si v klidu nabiju. Ještě někdo? Ne, nikdo. Ne, nikde nic není. Žádný papíry? Žádný papír nezíbíte? Kajny papíre? Dobře, sniper. To není sniper, já jsem sniper. TPZ 3. Panzer 3. Co to pak to je? Jo, to je Crusader, on to vypadá jak nějaký heavy. A to jenom tím, že jsem zamířil, jiné. Dobře, jdeme tam. To po mně kosil. Budova. A nikdo není. Oni jsou tady na té straně, chlapci. A sežerte si. Granát ještě tam furt je, už tam není. Umlátím, parchante. Ještě tady jeden. Poslední kus. Ten nikdo není. Ale je. Ale máme to. A už nikdo není. Ale jako vůbec. Obsaďte nepřátelské komunikační postavení. Aha, tak to bude tady v budově. Jasně, tady. Ahoj, pane. Let's go. Takže... mám to zničit? Ne, použít. Romel dostal lekci, mám jít ven? Nemusím. Tak jo. To máme nějakých 23 minut. Dvě mise jsme stihli. Já myslím, že pro dnešek by to bylo tak akorát. Tyhle videa nechci dlouhý, takže já vám díky za zhlédnutí. Čusbus a čáko bagou příštích videí.